Kubka, Kubu Orsavu a Honzu Knotka, jakožto zástupce našich borců, kteří budou dres skýt. Kluci, hned na úvod bychom se vás chtěli zeptat, jak jdou přípravy na nadcházející ročník Extraligy a jaké jsou vyhlídky, s čím můžeme my fandové počítat. Ta příprava jde zatím skvěle, tak jen tak dál určitě. Zatím jsme se spokojení. Herně si myslím, že to nebylo vůbec špatný, když jsou tam věci, které se potřeba zlepšit do sezóny, ale rám se můžu zpátky. Díky, jestli můžeš předat mikrofon dál, Kubo. Jak to vidíš ty? Úplně stejná otázka. Tak asi, probíhá to jako každý rok, že jo? Zkoušejí se různý situace, různý sestavy a tak dále. Nastudovat tu taktiku a jsme připraveni co nejlíp do začátku. Děkujeme. A jako poslední je tady Honza Knotek. No, musíme pořádně naladit formu, ať uděláme top trojku, že přivítáme vina. Co? Já jsem se na to záměrně jako nechtěl úplně ptát, ale budeme doufat samozřejmě, že ta top trojka bude. Víme, o čem mluvíme. Jirka Ondrušek, Kuba Orsava a Honza Knotek, borci, kteří budou ctít dres HC Olomouc. Dámy a pánové, jak už bylo zmíněné, dneska tady v rámci odpoledne vystoupí taky Arkema a já bych sem chtěl na pódiu pozvat vlastně bubeníka Arkemy, který je posledním členem z původní sestavy a je jim pán Josef Pavka a právě tento člověk je patronem našeho dresu pro nadcházející sezónu. Pepo, dobrý den, jestli můžete si vzít mikrofon od Honzy. Já se vás zeptám, jestli už jste byl někdy patronem nějakého dresu. Jestli ano, neříkejte klub, ale je to pro vás premiéra, nebo už s tím máte zkušenost? Tak především zdravím všechny fanoušky HC Olomouc. Já si říkám, že odvážnému štěstí přeje, tak proto jsme se semka vydali. Já jsem strašně rád, že můžu tenhle dres pokřtít. Doufám, že nedostanu ve zlině po držce. Takže já si myslím, že chce to pořádný aplaus. Co vy na to? Tak děkujeme moc a jako poslední přichází marketingový manažer HC Olomouc Simon Vejtasa. Taky velký poplesk. Jeden z hlavních organizátorů dnešní akce. Simone, klasická otázka na tebe ještě předtím, než ten dres odtajníme. Tak jak vznikal a na co se můžou fanoušci těšit, v čem ten design bude třeba maličko jiný a v čem jste při tvorbě dresu, co jste brali v úvahu, z čeho jste vycházeli? Tak vznikal teda v Otrochovicích ten dres. Moc jiný ve finále teda nebude, ale chtěli jsme udělat nějakou změnu. Brali jsme v potaz hlavně dvě věci a jednak to, aby ten dres byl trochu jiný než poslední dvě sezony. A brali jsme v potaz taky to, aby jsme si zachovali určitou jednoduchost a to, aby ten dres byl čistý, aby na něm nebylo příliš mnoho reklam a doufám, že se vám bude líbit. Tak přátelé, my máme úvodní slovo asi za sebou. Já se vás zeptám, jestli jste připraveni vidět náš nový dres? Jo! Tohle bylo slabé, jste připraveni? Jo! Tak já si myslím, že v tuhletu chvíli můžeme tedy dresy rozdát Jirkovi, Kubovi a Honzovi, protože právě ti budou dres samozřejmě společně se Simonem a společně s Josefem Pavkou za Arkemu ctít a jak to bude připraveno, tak na sebe jenom chlapi pojďme kývnout, aby jsme mohli začít startovat. Já věřím, že nám s křestem dresu na novou sezónu pomůžete, přátelé, pojďme si to odpočítat. Jestli jsme teda připraveni? Vypadá to, že ano, ještě ladíme poslední detaily a teď už to pochopili všichni zúčastnění, přátelé. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Je to tady! To jsou oni, nové dresy na nadcházející roční hokejové extraligy 2023-2024, které tu teď slavnostně ctíme za vaší společnosti. Děkujeme moc krát, že jste sem dneska k nám před Plech Arénu dorazili na první ročník Morafestu. Přátelé, velký potlesk pro naše dresy ještě jednou!
mockrát děkujeme. Já bych chtěl ještě zmínit, že stále můžete v našem náborovém stánku, který najdete po pravé straně, hned při příchodu sem k nám před Plech Arénu hlasovat o variantu, ve které budeme nastupovat doma. Bude to buď bílá varianta, anebo červená. My to oficiálně rozhodneme, až sečteme hlasy před koncertem kapely Trocha klidu. Ale zeptám se vás, komu by se líbila jako domácí varianta bílá? Bílá! A kdo vidí jako domácí variantu červenou? Tak možná to budeme mít potom jednodušší s počítáním. Ale přátelé, samozřejmě uvidíme, jak rozhodnou naše hlasy. Teď je ještě prostor pro fotografování a jestli už je všechno za námi, já vás, pánové, pozvu tedy z pódia a za malou chvíli už Arkemano a hned potom bych vás chtěl poprosit samozřejmě